taky nedal na poprvé všechno. No prosím tě. Můžu takhle být? Jo. Tak jo, čauky. Já Čau, mám čau. tady manželé Vráťu a Jíťu. Čau. Já jsem tady dneska přijel, protože Jíťa vytáhla na Berounce kapra 20 plus, 20 kg, přes 20 kg na peletu, takže Jíťo, gratulace veliká. Díky. A to je vlastně druhá ryba přes 20 kg tady na Berounce, co se týče podání tady Jíti a Vráti, protože Vráťa tady má 20 kg z jara, že jo? Z jara rovných. Na 2 pelety, fishing for you. Takže já jsem úplně nadšený. Na co to přišlo dneska? Taky na pletu jednu. Fishing for you. Takže jedna černá byla. Ano. Tak. Samozřejmě uvidíte ve videu. Chci se zeptat, jo? Na Berounce je strašně těžký udělat kapra přes 20 kg, to se moc nevidí. Je na Berounce těžký udělat kapra přes 10 kg, ale jak se vám tohle to daří? Vůbec jako, je na to nějaký recept nebo? Je to o náhodě, o štěstí a člověk tam musí holt nějaký peletky fishing for you naházet, zakrmit a pak čekat, no. Je to o náhodě, o štěstí. A přišlo vám třeba víc takových hezkých ryb, nebo je to fakt náhoda, jedna ryba? Máme nějaký 12, 14, jednu 16 a teď se povedla vlastně letos druhá 20 díti a Moje super. vlastně první 20. Ale a jaký byl záběr, nebo jak dlouho jsi to třeba zdolávala? Zdolávala jsem to hodinu Z lodi z lodi. a mysleli jsme si, že to je sumec, protože držel se u dna, nechtěl vůbec nahoru a vlastně po té hodině se nám, po 3/4 hodině se nám ukázal strašný monstrum a dostali jsme do podběráku. Takže jako super zážitek, super ježdění, jezdil zprava doleva a povozil nás pěkně, no. Takových 300 metrů po vodě nás táhnul. A vy jste měli kliku, že jste tady měli ještě digitální váhu, měli jste podložku, takže přesně víte přesnou Přesně. váhu. Tak, odvážený sák, vykapaný, byli jsme pod dohledem Honzy Kasy, který nás dohlížel, radil, protože 20 se jen tak nechytají, takže nám poradil co a jak, takže čistá váha byla 20 kg 47. Hezký. Takže ale ode mě velikánská gratulace obou dvou a přeju vám prostě, abyste to trhli ještě, no, aby toho bylo víc. Budeme se Ale a snažit. zbytek uvidíte teď v videu. Tak jo. Díky. Díky. Čau. Tak 20 na peletu nebo pelety? Peletu, Jedna peleta. Redka nebo černá? Černá. Takže Žužana. halibut peleta z Fishing for you a je tady 20 z Berounky, respektive 2047. Tak nám ho hezky ještě přizvedni. A je plný síly. Tyjo, to je tělo. S ním jdi pomalinku. Pošlu bráchovi a ten se postane a tátovi. Nemá to. Budem. No, tam mu to stačí, hele. Ať nezabíráme místo. To je jedno, abych si Já zaplavala. zvedněla ještě trošku, malinko. Ten je hezký. Ty. Tak, díky. No, zapravy, že A ještě dlouho vydrž. ještě neviděl, vej. Určitě všichni můžou užít. Tak čau.